Ahojte, já jsem Nejfake a vítám vás u recenze na mobilní telefon Honor 6+. Jdeme na to! Téměř nenápadná tyrkysová krabička ukrývá uvnitř mobilní telefon Honor 6+, ale také ukrývá nabíječku bílé barvy a kabel bílé barvy, který je dlouhý a pasuje do nabíječky. A špendlík na SIM kartu. Také zde najdete dvě folie na přední a zadní stranu telefonu. A nikým nečtenou brožurku. Mobil má bílou barvu, která mu sluší, stejně jako dvojice fotoaparátů a přisvětlovací dioda. Hlasitý reproduktor dokáže vyprodukovat slušný zvuk. Na horní straně najdete jacka, infraport a mikrofon. Levá strana je úplně čistá, tedy dokud ji neušpiníte marmeládou. Na spodní straně najdete USB díru a mikrofon. Pravá strana ukrývá kolébku hlasitosti, vypínání a zapínání displeje a dva šuplíky na SIM kartu nebo paměťovou kartu. Telefon nabídne krásný 5,5 palcový displej, přední 8 megapixelový fotoaparát, reproduktor a další senzory. Pozorovací úhly telefonu jsou na velmi vysoké úrovni, takže i na sluníčku uvidíte, co máte. Telefon probudíte přetažením prstem. A jak vidíte, rychlost telefonu určitě nechybí a tak se ani při rychlém pohybu absolutně nezadýchá. Telefon nemá klasické menu, ale jen složky pro aplikace. Možnost přidávat na plochu widgety ale zůstala zachována. Také zůstala možnost změnit si tapetu pozadí a je tu jedna vychytávka. Když zatřesete telefonem, tapeta se změní sama. Telefon nabízí něco jako jednoduchý režim pro zcela blbé uživatele. Prostředí telefonu pak může trošku připomínat Windows Phone, ale já radši zůstanu u klasického vzhledu. Menu hudebního přehrávače je přehledné a neztratíte se tam. Zde na ukázku spuštění několika aplikací, při kterých se telefon ani trochu nezadýchá a jede si dál to svoje. Není se čemu divit, telefon obsahuje procesor Kirin 925 s 3 GB paměti RAM. Proto se nemusíte bát, že by se telefon sekal nebo že by nestíhal některé aplikace nebo hry. Přehrávání videí na YouTube je taky bezproblémové. Podívejme se na šikovného Atio. Galerie obrázků v telefonu je přehledná a plně funkční. Fotkami se lehce listuje a stejně tak se lehce přibližuje. Pokud se bojíte tmy, můžete si posvítit dvěmi přisvětlovacími diodami. Je-li bo nějaká hra na přemýšlení, anebo si raději někdy jen tak zaskáčete. I u náročnějších her telefon nebude mít absolutně žádný problém, proto si hraní užijete. Spuštěné aplikace v telefonu můžete zavírat po jedné, anebo je můžete zavřít všechny najednou, což doporučuji. I s webovým prohlížečem jsem neměl žádné problémy a vše frčí jak má. Při zamčeném telefonu se lze dostat k rychlým volbám, jako je svítilna, kalkulačka anebo fotoaparát. A právě fotoaparát je chloubou tohoto telefonu, který z tohoto telefonu dělá něco navíc. Natáčení videa je taky bezproblémové a obraz je opravdu kvalitní. Telefon krom klasického fotografování a videa nabízí širokou clonu. V podstatě se jedná o funkci zaostření již vyfocených fotografií. Ve skutečnosti ale je tahle funkce ještě lepší. Selfie, pořízené předním fotoaparátem, který má rozlišení 8 megapixelů, vypadá neskutečně kvalitně. Vysouvací lišta se mi zdá praktičtější a přehlednější, než jak je tomu u čistého Androidu. V telefonu najdete Android KitKat 4.4.2. To točící háčko mě znervózňuje. Telefon se prodává ve verzi 16 GB a 32 GB, jak je uvedeno zde. Telefon má i něco jako super úsporný režim, který dokáže telefon udržet při životě i několik hodin těsně před vybitím. A co by to bylo za video bez iluminátského znaku? Prý to zvyšuje sledovanost. Po 2 týdenním používání jsem se do tohoto bílého krasavce zamiloval, tedy hlavně do funkce fotografování, které patří mezi to nejlepší na trhu. Klidně se podívejte na můj Instagram a posuďte sami. Vzhled telefonu také vypadá luxusně, takže se za něj stydět nebudete. Výdrž telefonu mě také překvapila. 1 až 2 dny jsou standardní. A co je na tomto telefonu vlastně to nejlepší? Asi cena. Za podobně vybavený telefon bych zaplatil 17 až 20 tisíc korun. Zde se cena pohybuje kolem 11 tisíc.
Díky moc za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, dejte mu like a pokud chcete a máte nějaké otázky ohledně tohoto telefonu, tak se zeptejte v komentáři pod videem a já se vám pokusím odpovědět. Mějte se nejfajnově a sayonara!